Sovětská okupace se dotkla všech občanů Československa. Liberečana Petra Šídu, 24-letého studnáře nevýjímaje. Dne 21. srpna 1968 se ocitl na náměstí doktora Edvarda Beneše v Liberci, na které z rána dorazily tanky. To byla zřejmě nějaká třetí garnitura na odpis, co jsem přijela. První jel džip, druhý jel tank, třetí jel obrněný transportér. Kluci, tam byla naproti zeleninový stánek, tak tam měli nějaký rajčata, tak to na ně hodili. A z toho džipu nějaký důstojník vytáhl samopál, takhle kolmo do vzduchu začal střílet. Vypukl zmatek a všechna vozidla do sebe začala narážet. Ten z toho tanku vylez a slyšel tu střelbu, jak ty důstojníci střílejí, tak začal střílet po oknech nahoru. A v tu ránu se rozvíkoval ten transportér, ty kluci tam prostě vytáhli ty samopaly, na ně pršela ta vomítka, asi z těch metrů a půl do nás začali střílet. Okolo mě to začalo strašně křičet, utíkat na všechny strany. Já bohužel první dávku jsem chytil přes kolena, takže jsem měl obě dvě prostřelené kolena, tak jsem spadl na zem. Z druhé strany přiběhli nějaký horolezci zřejmě, kteří mě chytili. Mě chtěli taky naložit do sanitky, ale vedle mě ležel chlapec s těma prostřelenýma plícema, tak jsem říkal, aby dali jemu přednost, že je na tom daleko hůř než já, protože já jsem byl prostřílený od pasu dolů a on od pasu nahoru. Po chvíli začaly sanitky nakládat zraněné lidi a rozvážet je do nemocnice. Mě položili vedle člověka, který byl přikrytý dekou, tak tu deku jsem poodhrnul a viděl jsem, že to byl ten chlapec, kterýho jsem pouštěl a bohužel byl už mrtvý. Měl jsem tam známý dva kluky, jednoho sanitáka a jednoho zřízence. A ty mě čapli jako a chtěli mě odníst do vejtahu, jenže bum, přestala jít elektrika. Tak prostě mě vzali, táhli mě nahoru po schodech a říkali, neboj se, my tě nenecháme umřít. A to byly asi poslední slova, které jsem slyšel. Prostě pak jsem omdlel. Lékaři při ošetření přehlédli jedno zranění, všimla si ho až kolem dojící sestřička. Ten střel byl takovej jako malíček, jo, a na ty ráně jsem si ležel, takže mě to nezjistili na operačním sále. A tak ten výstřel byl velice veliký, tak mě to utrhlo půl zadku a na tom jsem si ležel a prostě nebylo to vidět. Až ta sestřička zjistila, že tam je spousta krve, tak jsem šel znova na sál. Střelba mu způsobila i další zdravotní následky. Špatně se mě vidělo, jako, protože jak stříleli do země, tak se odrážely ty kulky, ty střepiny a se střepinama ty dlažby a měl jsem měsíc zavázaný oči, protože jsem jako špatně viděl, měl jsem je odřený. Kluci za mnou přišli a říkali, proč tak pajdáš, proč jsi takovej to, a já jsem říkal, no, že do mě střelili Rusové. Oni, ač je to poměrně blízko, tak o tom vůbec nevěděli, co se dělo v Liberci nebo to. I Liberčáci někteří nevěděli, že se v Liberci stříleli, nebo tvrději v tohleto. No a ty kluci prostě šli po továrně a křičeli, vy se necháte prověřovat, a oni stříleli do lidí a takovýhle věci. Načež druhý den přijeli z policie a zatkli mě, odvezli mě na fizlárnu, no a prostě řekli, že jsem pobuřoval lidi. Můj strýc byl velitel pohraniční stráže, generál poručík Šádek. Jsem říkal, zavolejte mě generál poručíka Šádka, tak oni mu zavolali a já jsem říkal, strýdo, je to se mnou špatný, a on říkal, já se o to postarám, takže mě z toho vytáhl. Jinak
by to bylo horší. Kvůli incidentu v srpnu 1968 měl problémy se socialistickým režimem. Chtěl jsem jet do Maďarska. A Maďarsko to byl socialistický stát, ale bylo málo forintů. No a když jsem přišel k pultu, tak mě říkal, jej, vy tady máte černou tečku. Co pak to asi je? No tak jsem jim říkal, co to je. Jo, no a samozřejmě jsem forinty nedostal, jel jsem na Slovensko. A já jsem se snažil, abych dostal povolení k výjezdu, no a oni mě ho dali, ku podivu. Ale asi týden před odjezdem za mnou přišli a řekli, koukněte se, na každýho zhruba, který chce vycestovat, je 7 udání. Na vás je 27, jo, to je trochu moc. No a říkali, vy tady píšete, že chcete do Španělska kvůli potápění, jo, a že se chcete podívat k moři a tohleto. Proč nejedete do Bulharska? A já jsem se na toho pána tak podíval a říkal jsem, viděl jste film Pád Berlínu? A on říkal, viděl. A já říkám, krásný film, co? On říkal, ano, hezký. A co kdyby vás na něj poslal 7krát? Já jsem 7krát už v Bulharsku byl. Pan Šída dodnes pociťuje reakce, ať už kladné nebo záporné, na své zážitky. Rád se o ně podělí i se studenty a žáky na různých besedách. Na události před více než 40 lety vzpomíná i prostřednictvím kontaktu s bývalými účastníky střelby. On měl 2krát prostřelený plíce, přestřelenou ruku, prostřelený koleno, tak ty plíce, prostě když vezme prášky, tak mu přestávají dýchat a tak ty bolesti a tyhle to řeší alkoholem. Ještě dneska po xxx letech, jo, prostě se stává, že mě volá, on mě volá dost často, aspoň tak 3krát, 4krát, někdy 5krát týdně. Probudí mě většinou. A když zvednu telefon, tak se ozve. On se na mě smál. Pak vytáhl samopal a začal do mě střílet. A načež já mu vždycky odpovím, Mirečku, už je to hrozně dlouho. Slez z toho chodníku a snaž se zapomenout.